Za nami jubilejná tisíca veľká cena v histórii F1-tky, preteky v Číne opäť priniesli niekoľko zaujímavých momentov, ktoré už tradične rozoberieme s Pepom Králom. Ahoj. Ahoj Števo. Je krásny tu deň. Ice King Debriefing číslo 3. Tak Pepa, tvoje úvodné hodnotenie týchto špeciálnych pretekov, aj keď sa rozdávalo rovnakých 25 bodov za víťazstvo. To je pravda, speciální, řekl bych, byli spíš asi tím číslem, tou tisícovkou, než opravdu tou náplní, která tam byla, pokud teda samozřejmě nejste fanoušci Mercedesu, protože tam to byl bezchybný výkon. Čo sa týka Mercedesu, v plnej nahote sa ukázalo, aký sú naozaj silní, ako sandbagujú, ako skrývajú svoju rýchlosť už počas tréningov a nielen počas testov, ako keby chceli aj nám všetkým dať nádej, že budeme vidieť strhujúce bitky. Raz za čas proste Ferrari alebo Red Bull vyskočí, ale dnes to bol výkon, ktorý bol potvrdením toho, že 5 konštruktérskych titulov tento tým získal absolútne spravodlivo a suverénne. Ale poďme na výkon Lewisa Hamiltona, ktorý tentoraz predviedol raketový štart. A Pepa, vysvetlí mi jednu vec. On celý víkend, neviem, či na schvál, asi nie, sa trápil. Videli sme množstvo jeho chýb v tréningoch, nesedelo mu to v kvalifikácii, tam mal straty 80 na Valtteriho Bottasa a prišli preteky a bác. A Lewis Hamilton suverénny, neohrozený. Čím to je? Je to to šampionstvo? Je to ten X-faktor, ktorý on v sebe má? On má hlavně ten X-faktor, by se dal pojmenovat tím, že čím víc tlaku na něho působí, tím on prostě je lepší. A to je neskutečná věc, kde všichni ostatní, když se na to podíváme, a krásným příkladem tomu může být právě Sebastian Vettel, kde když ten tlak se stupňuje, tak většinou jezdci začínají dělat chyby. Hamilton ho vyloženě potřebuje, to je jak kdyby to bylo palivo pro ten jeho motor. On okamžitě čím větší tlak, tím začíná zrychlovat, tím méně chyb dělá a tím víc si to užívá. A to zase se opět potvrdilo při tomto závodě. A stále vidět, že toho Valtteriho Bottasa vlastně dokáže s prehľadom držet na distanc, nedal mu dnes absolutně žádnou šancu. Vůbec. Navyše, čo je podstatné asi zdôrazniť, že v tom týme to ladí. Jednu vec spomeniem, je to absolutná spolahlivosť. Komentovali sme celý víkend, komentovali sme kvalifikáciu, veď koniec koncov, ty si to vtedy zdôraznil. Všimli ste si tie výjazdy, oni nerobia tie chyby, že uviaznú niekde v premávke. Proste to šlape, diktujú tempo a čo je ešte veľmi dôležité, sú spoľahliví. Pretože tých porúch za celé tie roky turbo éry bolo doslova minimum. Vlievaš ty aspoň nejakú nádej fanúšikom, že to nebude v tejto sezóne iba bitka opäť strieborných šipov na čele? Vidíš ešte nádej, že Ferrari alebo Red Bull môžu zamiešať majstrovskou bitkou, alebo bude to len raz za čas? Já doufám v to, že opravdu Ferrari dokáže se ještě zvednout. Přece jenom teď se jedou tratě, na kterých Mercedes dominoval. Viděli jsme ale Bahrajn. To byl najednou krásným příkladem toho, že všechno se může změnit, může se to otočit o 180 stupňů, nebýt vlastně technické chyby, technického problému u Ferrari. Ferrari by vyhrálo. Mělo by v podstatě 1-2, to znamená, že by se dalo říct, to mohlo být dominantní vítězství. A namísto toho trikrát double Mercedesu, vyzerá to hrozivo na papíře. Na papíře mnohem horší, než to podle mě reálně je. Na druhou stranu Ferrari musí zapracovat na tom interním postupu toho týmu. Je vidět, že to auto na tom není tak špatně, ale musí vědět, co chtějí, protože pokud začnou spekulovat nad tím, zdali pustíme Vettela nebo Leclerca, teď je tam budeme třikrát otáčet za ten závod, tak to je taková časová ztráta. A ta nejistota v té strategii, že tohle je v tuhle chvíli podle mě nejzásadnější problém u Ferrari. Tam zaznívají aj hlasy, že vlastně Ferrari jako keby nemalo strategii, jako keby zrazu doplácalo, že OK, odišiel Arriva Bene za veľkého hrmotu, evidentne museli tam byť interne veľké intrigy a nemohli v kľude poskladať toto auto. Prenikli informácie, že dokonca im chýbajú niektoré technické súčiastky, že nemajú dobre vyváženú rovnováhu monopostu. Nico Rosberg s tým prišiel a čakajú na nové zadné krídlo. Takže evidentne ten Symfónia Ferrari zatiaľ neladí. Čo je ale zlé podľa mňa z pohľadu fanúšikov, že to nevypadá, nevyzerá dobre. Ako ty hodnotíš tú výmenu, nevýmenu so Charlesom Leclercom, ktorému sa to teda rozhodne nepáčilo a ani sa mu nečudujem? Vůbec ne, ono možná hezky se to říká po bitvě každý generál, ale na druhou stranu bylo vidět už na začátku toho celého procesu, ještě těsně předtím, než se vlastně ty jezdci vyměnili, že Leclerc měl tu rychlost, měl šanci a vypadalo to, že i pomaličku ujížděl Vettelovi, ale on nedostal tu možnost, aby to dokázal. Oni ho opravdu hned, jakmile se to začalo dít, tak hned ho vyměnili, hned tím ztratili, hned na začátku ztratili vlastně 3 vteřiny pouze tou výměnou.
A to je podle mě něco, kde začala taková celá ta tragédie Ferrari až do konce, protože ve chvíli, kdy tohle se stalo, tak všichni věděli, že Leclerc najednou je odepsaný. Věděli, že vlastně půjde první Vettel do boxu, kde navíc ještě už a priori s kým zaváhali vůbec s tím rozhodnutím, takže šli pozdě do boxu, ale jediný s kým šli do boxu, tak vlastně byl Sebastian Vettel. Leclerca v podstatě hodili přes palubu a v ten moment na to začali jenom reagovat tak, že všude byli pozdě, jenom ztráceli ten čas a v podstatě mu zničili celý závod, což ale na tom ještě je to nejhorší, že oni ho vlastně zničili celému týmu. Díky té nerozhodnosti, díky tomu, že vlastně chtějí tam mít toho Sebastiana, aby nepokazili tu auru a celkově to nastavení v tom týmu, tak vlastně demotivují kompletně všechny fanoušky, všechny okolo, italský tisk, pro kterým to dá sežrat ze všech stran, prostě jak to půjde. Takže všechno vlastně se pokazilo jenom díky tomu, že se teď v tuhle chvíli všichni upnuli na Sebastiana Vettela. Chápem to správně, alebo čítám to správně, že maximum Ferrari v dnešných pretekoch bolo tretie miesto Leclerca, štvrté miesto Vettela a namiesto toho sa nechali vlastne a ty si mal výborný postreh, že vyprovokovať Verstappenom a na strane druhej, že cieľene obetovali Leclerca a potvrdili ten status aj po Bahrajne, že prioritnú stratégiu dostane Vettel. Já mám trochu obavu, že to nebylo ani cíleně. Oni prostě pod tím tlakem těch okolností, že vědí, že Sebastiana Vettela nechtějí hodit na tu druhou kolej, tak udělali rozhodnutí ve prospěch právě Vettela. A v ten moment najednou přišli na to, že je to dohání ze všech dalších stran. Protože samozřejmě Red Bull nemá co ztratit. Oni jdou do těch undercutů, prostě nebojí se toho, mají navíc ještě k tomu i tu rychlost. Takže tahle kombinace všeho najednou dostala Ferrari ne do pozice, aby mohli strategicky a vůbec nějak pomýšlet na to vítěz nebo na druhé místo, nějak ohrozit Mercedes, ale okamžitě jenom jít do té defenzívy, začít tam bránit a bránit vlastně dva útoky Red Bullu, kde prostě Max Verstappen jim tam čeří tu vodu, to víme, že tak je, tu rychlost na to má, ale oni už v podstatě nemohli ani využít toho volného vzduchu, protože ve chvíli, kdy reagujete zpětně a bráníte ty pozice, tak i ty data, všechno, celkově ten přístup toho týmu je mnohem horší, a hůř se to vlastně využívá těch dat z toho závodu i k tomu dalšímu možnému vlastně zlepšení. Takže všechno je strašně kontraproduktivní. To, co udělali, může mít z dlouhodobého hlediska mnohem větší dosah, než vlastně jenom to, že můžeme říct, že dneska zkazili Leclercovi závod. Na to jsem chcel nadviazať, protože Leclerc velmi diplomaticky po pretekoch povedal, že najprv si to musí pozrieť, zhodnotiť s inžiniermi. Myslím si, že zahral to ještě v celku dobre. Naproti tomu tá vysielačková komunikácia bola evidentná a bolo jasné, že nesklopil uši, vystrčil tie rohy a lakťuje. Leclerc sa snaží získať si svoju pozíciu vo Ferrari a to je podľa mňa niečo, čo atmosfére rozhodne nepomôže, akurát tak rozdelí tú garáž na fakt, že dva tábory. Bohužel, já myslím si, že ta garáž už je po dnešním závodě rozdělena. Tam už vyloženě jakoby je jasně daný to, že Leclerc dneska z jeho pozice on to všechno udělal správně. Tam není co mu vytknout. Kdo to neudělal dobře, je ten management. Ten vás dostal, nebo jeho dostal do pozice, kdy už vlastně on nemá kam s tím cokoliv udělat. Jediný, co by mohl udělat, je postavit se a říct kluci, já na vás prdím a udělám si to podle svého. Což by bylo podle mě v tuhle chvíli hodně takový ofenzivní. V pretekoch. Ještě na to není ten čas, ale už se k tomu přesně schylovalo, kdy on říkal, hele, vrstě, a co teď uděláme? To mě nejvíc zarazilo a nejlepší ta vysílačka byla and now what? A teď co? A to je přesně ta situace, do které se dostalo Ferrari, protože je to na nich říct, a teď co? Odpovědět si. A to je to, co může změnit celou sezonu. Pokud to neudělají brzo, nebudou mít ten směr a nebudou mít ten drive a tah dopředu, tak ta sezóna pro ně může skončit klidně čtvrtým závodem, což je šílený. A ještě vlastně Gasly jim na poslední chvíli vyfúkol Vettelovi ten bodík za nejrychlejší kolo, to bylo naozaj, že taky ten, ta posledná kvapka toho celého. Napriek tomu, boli tam záblesky od Vettela pozitívne, že on s tým tretím miestom může být velmi, velmi spokojný. Na druhej strane prvý stint mal mizerný, tam bolo vidieť, že on nevie zrýchliť. Bol vyzývaný, puš a nič neprichádzalo a dokonca tie časy boli výrazne pomalšie ako v prípade Mercedesu. Na druhej strane dokázal sa po dlhočíznej dobe ubrániť ataku Maxa Verstappena, aj keď myslím si, že bolo to dosť výrazne na hrane. Skús možno z tvojho pohľadu popísať ten súboj, ako mu to tam Verstappen pustil a nakoniec Vettelovi tlačil na trávu?
mně přišlo, že trošičku alibisticky o tom začal Vettel po tom závodě mluvit hnedka vlastně před tím pódiem, kdy začal, no my jsme tam tak hezky bojovali, já věděl, že to Max zkusí a pak mě to auto na výjezdu trochu uklouzlo, jak už si připravoval tu půdu proto, protože Max tam neměl žádný prostor, no vyloženě vytlačil na tu trávu a řekl bych, že to bylo hodně agresivní, na druhou stranu žádný kontakt tam nebyl, překvapivě teda u Maxe Verstappena, myslím si spíš z jeho strany. Ale ani kolotoče neboli. Nic právě. Neboli. Čiže to je to hledáme pozitiva. Tak to je asi to jedno z největších pozitiv a vlastně i Sebastian Vettel to sám zmínil a v podstatě byl vidět ten dialog vlastně po tom, co vylezl z auta, říká, tohle bylo pozitivní, zazávodil jsem si s Maxem, ale tu rychlost jsme prostě neměli. Hmm. Myslím, že Verstappen opět vyťažil z minima maximum, určitě. To čtvrté město vidět, že dokáže vyžmíkat a že dospěl. To je niečo, o čom sme 2-3 roky dosť výrazne pochybovali, ale ako sa hovorí, iba idiot sa nepoučí z vlastných chýb a vyzerá to tak, že Maxovi sa to celkom úspešne darí. Posledná otázka na Margo Ferrari. Čo si ty myslíš, čo sa tam bude diať? Lebo v tejto chvíli oni navonok aj s Vettel s Leclercom sa tvária, že sú v pohode. Ale toto nie sú preteky, po ktorých Leclerc povie, že dobre, v pohode, kámo, nič sa nedieje. Alebo pred ďalšími pretekmi, že tak čo, Seb, dohodneme si strategiu a Leclerc, áno, áno, budeme vás počúvať. Je to strašně složitá situace a teď zrovna už přicházíme na to, na co já jsem narážel vlastně v našich předchozích Ice Kinzích vlastně před sezónou, o tom, že vlastně ten clash, ten střed těch jezdců tam bude a že tohle bude ta největší komplikace. A k tomu všemu, abych tomu dal teda tu korunku, tak to tam chybí ten politik, tam chybí ten lídr toho týmu, ten, kdo je prostě politicky a PR-ově zdatný, aby řekl tak, máme nějakou pozici a ty, bude to celkově nastavený tak a tak. Samozřejmě Binotto nastavil před sezónou něco, o čem se dalo nějak tak asi, myslím, i uvažovat, respektive byl to nejreálnější plán, a to je postavit Vettela do role týmové jedničky. Problém je to, že teď dál už to nemůže tak pokračovat, respektive ten tlak toho Leclerca je tak obrovský, že dneska všichni vědí, že ten dnešní závod, pokud by Leclerc jel dál a dali mu ten prostor, tak by pravděpodobně opět dopadl mnohem lépe než podání Sebastiana Vettela, takže těžko říct, těžko předvídat. Bojím se toho, aby ten alibismus tam nezůstal a netvořilo se dál. Ano, chceme tady mít Sebastiana Vettela i Charlesa Leclerca a vlastně nevíme, pro koho se rozhodneme a to nejvíc ublíží tomu týmu. A Mercedes si pozbírá trofeje vítězstva a bude vysmiatý, vyškerený. Zkrátka se povenujeme aj zvýšku štartového pola. Pohodák Raikkonen opäť získal cenné body. Na ňom úplne vidieť, ako ho to baví, to jazdenie. Opäť čisté manévre, bez problémov, aj keď jeho predbiehali. Daniel Ricciardo, síce ho vôbec nebolo vidieť, aj keď mal peknú prílbu, retro prílbu, tak konečne v Renaulte dokázal zabodovať. Ale titul jazdec dňa, jazdec pretekov získal Alex Albon z Toro Rosso po štarte z boxovej uličky, po ťažkej nehode v treťom voľnom tréningu. Ubránil 10. miesto a musím sa priznať, že v komentátorskej kabine fakt ma to potešilo. Taky, mě taky. To je úplně upřímně, já jsem mu to přál, protože jsem si říkal, po takovýhle ráně, kde prostě všichni na něj budou koukat s takovým, nechci říct úplně despektem, ale bude to o tom, že vlastně no, on to zase rozbil, zkazil si tím ten závodní víkend a tak dál. A vydrží do konce sezóny, nebude náhrada přesně, a podobně. Přesně, takový ten styl Giovinazzi, přesně, udal jednu ránu a teď už to půjde s ním z kopce, tak šup. Ze startu, po startu ze té boxové uličky dokázal to, že se z toho oklepal a myslím si, že dneska to tělo fakt bolí. Tak i přesto přeze všechno dokázal opravdu urvat aspoň ten jeden bod a to si myslím, že klobouk dolů před ním, krásný výkon. Palec hore, jednobodový Alex Albon, super, robotka. Dáme si teraz 2 týždne pauzičku a čaká nás opět úplně jiný okruh. Je to, pevně veríme, že opět masakrálné, šialené Baku s tou dlhočiznou, nekonečnou rovinkou. Vraj teda Ferrari čapuje grapefruit, aj keď ho tak dnes super rýchlostne nebolo vidieť. Očakávaš udržanie tohto trendu, alebo zmenu nejakých síl? Čo sa môže udiať za tie 2 týždne? Ja si myslím, že by tam Ferrari mohlo být docela na koni, protože vlastně zásadní, proč Ferrari je rychlé, je to, že má nízký odpor vzduchu na rovinkách. Proto vlastně to auto je rychlejší než ostatní, ale ztrácí v zatáčkách. Baku není tolik o té přilnavosti, protože všichni se snaží sundat tu aerodynamiku. Je to taková městská Monza. Takže tam je potřeba ten výkon.
podle mě, co bude úplně nejzásadnější, je, aby Ferrari opravdu rozhodlo se, co chce dělat, protože Baku víme všichni, tam je safety car na denním pořádku a strategie tam hraje obrovsky důležitou roli právě díky těm nehodám ve městě, někde se to zašpuntuje, nějaký úlomky a tam oni si musí být jistí tím, co udělají, protože pokud nebudou, tak opravdu to tam může zkomplikovat život strašně moc. Mm-hmm. Takže suma sumárum po třetích pretekoch této sezóny je novým lídrom 5-násobný šampión Lewis Hamilton na suverénom Mercedese. Asi to neboli, že najputavejšie preteky, to si povedzme úprimne. Napriek tomu nás zaujíma váš názor. Napíšte nám samozrejme hodnotenie od 1 do 10. 10 je samozrejme najviac. A samozrejme si to prečítame, sme zvedaví. Tešíme sa na to. Toto bol Ice King Debriefing číslo 3. Majte sa krásne. Na videnou, naslyšenou.